tak já vás vítám dneska u dalšího videa, který natáčím Víťovi. Víťa totiž pojede asi obracet ještě malý louky. Já jedu obracet tady jednu z těch větších. Takže pojedu se 77 a s OSPčkem. Víťa tam pojede se 70, tak třeba z toho taky udělá ještě video. Asi si to zajedu rozložit dolů. Vypadá to, že hmoty bylo více jak loni. Akorát čerstvě posekaný teda zmoklo, tak snad to počasí se umoudří a bude teď trochu líp. Aby jsme to mohli usušit. Ta souvrať teda je taková bídná, tady je to hodně řídký, tady nic nevyrostlo, ale tam potom dál v půli to vypadalo pěkně, když jsme sekali. Relativně rovný plácek.
Myslím, že tamhle zkusíme, uvidíme. Zimě si nikdy nepamatuju, která je ta správná, takže teď už vím, že na rozhazování je to ta druhá zase. Teď už si to do konce leta budu pamatovat. Zase až po zimě zapomenu.
upřímně bych nejradši tenhle ten obracák vyměnil za nějaký třeba šestirotorovej, vnesenej. To se na usuši dá, ale co si budeme úplně optimální, to nebude.
sekal, tak jsme dal jsem na radu lidí, co vítě vykomentují videa, že jezdějí se 165 sekačkou, že jezdí na dvojku, na trojku, tak jsem tady s tou 77, která je zpřevodovaná do rychlá, tak jsem jezdil na dvojku a myslím si, že to bylo teda fakt lepší, než jezdit na nějakou, když jsem jezdil maximálně na jedničku velkou, jinak jsme sekali na redukci a to bylo umorný, takže teď na tu dvojku jsem to měl docela rychle. I Vítě vlastně tady, co tady jezdil na nějaký louce, tak taky jezdil rychle, již nejezdil na redukci. Takže doufám, že až to video tam hodí, tak že bude znát rozdíl. Protože třeba já teda musím uznat, že jako sekat na redukci to asi bylo zbytečný. Kdyby měl někdo i tady na to OSPčko nějakou radu, jak s tím nejlíp pracovat, tak každá rada vítaná, protože je to s tím taková trochu alchymie, si myslím, naštolovat to tak, aby to jako nebralo moc u země, aby to bralo, aby to roztahovalo pořádně. Jo. Bylo, kdyby se někdo zbavoval nějakého obracáku. S tímhletím se dá relativně slušně nahrnovat, pokud není hodně hmoty, že se vám to nebalí, nedělají se vám tam kluba. Yes.